Proč vznikla veřejnoprávní česká televize? Jakou má ve skutečnosti roli ve společnosti a jakými peripety mi si prošla? Od jejího vzniku po rozpadu Československa a proč je kolem ní pořád taková politická mela? To je téma, které jsme si zvolili pro naše další povídání podcastu Paměti národa. Já jsem Jan Dobrovský. Já jsem Jindřich Šídlo. K dnešnímu tématu nás přivedla až panoptikální hra, která se odehrává v Radě České televize, která očividně vede ke snaze odvolat současného ředitele generálního Petra Dvořáka, což ve skutečnosti nejde o Petra Dvořáka, ale o vliv na významné médium, které určuje e, ton e, kvality žurnalistiky a, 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 taky jeho nezávislost. A takové hry tady byly vždycky a budou. E, nicméně tentokrát to má nějakou vypětější úroveň. Jak to vlastně celý vzniklo, Indro? Já myslím, že Česká televize se blíží a je na pokraji vlastně druhý opravdu významný krize ve své historii. Tu první se ještě někteří z nás pamatují na přelomu let 2000 a 2001, což je teda už přes 20 let, ale je zajímavé, že některé postavy jsou na obou stranách stejný, což je možná i logický. Myslíš Janu Bobošíkovou? E, myslím na jedné straně Janu Bobošíkovou, ale na druhé straně jsou lidi, kteří před těma 20 lety to zažili tam a pamatují si to. A jsou to mimochodem lidi, kteří tu Janu Bobošíkovou, ale i nejenom Janu Bobošíkovou, že ona není jako ten hlavní motor, ona je jako jeden z motorků, ale který v té televizi vadí nejvíc. Je to Marek Volner, třeba, který tam tehdy už taky v tom roce 2000 byl dnešní šéf aktuální publicistiky. E, problém veřejnoprávní televize je jedno. Ona kdysi vznikala jako rozhodnutí státu, politiku, inspirovaný ze světa, že tady bude dobrý mít prostě v tvářích tvář, nebo jako na druhou stranu, jako vyvažování, nebo jak to říct, ten termín teď špatně hledám, komerčních televizí a komerčních médií něco, nějaké médium, nebo nějaká média, která nebudou uh, přímo podléhat komerčním tlakům, nebudou uh, jaksi podléhat případně svým majitelům, i když si myslím, že tehdy o majitelích neměl nikdo ani ponětí, ale že prostě stát se zaručí za existenci e, rozhlasu a televize, které budou férové, pro všechny nabízet stejný prostor a budou jakýmsi etalonem kvality, e, která nebude hnaná jaksi tím komerčním zájmem. To je hezké, ale stejně jako všude jinde na světě, včetně BBC, e, ty politici samozřejmě získali celkem oprávněný pocit, že na tu televizi veřejní služby si můžou nejlíp sáhnout. No já jsem u těch začátků měl to štěstí a a čest trochu být mm -hmm. a, a účastnil jsem se těch debat o tom, jak má vypadat ta, ta veřejnoprávnost a proč vlastně má být ta veřejnoprávnost a ten e, účel byl opravdu, tak jak říkáš, čelit e, tlakům e, na to, že informace stejně jako zábava jsou zboží. A to znamená, že vedou k postupné bulvarizaci médií, ale i těch tehdy televize byla něco trochu víc než je dneska. Přeci jenom se ta situace za 30 let zásadně vyvinula. A my jsme tenkrát uvažovali o modelu, který byl spíš rakouský než, než model BBC. A zdálo se nám to blížší kulturně i systémově. A ten koncesionářský poplatek jako dával té televizi nezávislost k tomu, aby mohla být pokud možno nestraná, ale především šlo o to, aby mohla čelit politickým tlakům politické exekutivy, která má vždycky všude na světě tendenci přivlastňovat si média a kdyby ta televize bývala zůstala státní, tak jak byla televize Československá, kde jsem mohl řídit reakci zpravodajství, tak by měli tendenci do toho hodně mluvit. No jasně, tak uh, oni, oni tu tendenci nestratili. Dokonce existují teorie, že vlastně spousta politiků nejenom v Česku, ale i ve světě, nebo v Evropě spíš jako, považuje ku veřejnoprávní televizi. A zajímavě mimo veřejnoprávní televize už jsme už protože to je to kvůli čemu se to řeší tak ji považují za parlamentní televizi. Jo, což je jako základní omyl, nicméně jako všechny okolnosti tomu nahrávají. To, že jsme nešli britskou cestou, je asi jako správně, byť tendy, který ta BBC a britská společnost obecně nastavuje, už jsou tady. Jo, a jedna z těch debat je například, potřebujeme stále ještě BBC a českou televizi a veřejnoprávní média. Nicméně, jak říkal Adam Michník, že chtěli udělat v Polsku BBC a pak zjistili, že jim k tomu chybí jedna věc a to jsou Britové. Jo. Tak myslím si, že to tehdy tady bylo taky. A mimochodem, myslím, že jste tehdy, ne, ti jako lichotím, jo, ale že jste tehdy o tom uvažovali správně, což se ukázalo už v roce 94, kdy myslím, že v době vašich úvah nikdo ještě třeba netušil, co může znamenat nástup novy. Ve, všem, ve, všech jako aspektech, co ten železní s tou novou dokáže, že to měla být jako televize, kde budou dokumenty a vzdělávací pořady a večer jako nějaká divadelní hra, asi tak. Jo. Ale to, co on s tím tehdy dokázal, jako velkou věc, tak jako tu televizi českou samozřejmě významně oslabilo, co do sledovanosti, já nevím čeho, ale jako zároveň jako posíl tu její existenci. Jo, musím, ano, že... ta zkušenost nám samozřejmě chybila a byli jsme potom překvapení stejně přesto, že jsme měli dojem, že jsme připraveni. No. Um, ale když jsem mluvil o spravodajství, že to je vlastně vždycky se to sklouzne rovnou na spravodajství. Tak ten, tenkrát ale Ivo Maté přemýšlel o tom, že televize veřejné služby musí předvádět i druh zábavy, který se nebude bulvarizovat. Aniž by tenkrát věděl, že e, přijde moda reality show a věci, které budou od úroveň obecného vkusu a budou ten vkus neustále snižovat jeho hranici. Tak nějakou představu o tom asi jsme všichni trochu měli, a zábava byla nedílnou součástí té úvahy, protože financování koncesionářskými poplatky umožnilo uvažovat i o tom, že televize bude produkovat filmy nebo kvalitnější televizní tvorbu v oblasti zábavy. A tam byl geniální programový ředitel Jirka Peterman který byl osvícený člověk a, a měl prostor, že i Matého měl moc rád a spolupráce byla skvělá. A ten vymyslel ten umělecký kanál ČT2 na kterým se posleze vysílali ty nejlepší pořady, které byly totálně minoritní. Jasně, a všichni praze říkali, že televizi nemá, nebo se koukají jenom na ČT2 a přitom to nebyla úplně pravda. Jako to, respektive to určitě nebyla pravda. Jako jo, na druhou stranu, já si prostě, a tam se asi budeme spolu lišit v názoru, já si prostě myslím, že i když jako se všude říká, jako, že ta televize veřejnoprávní nemá usilovat o sledovanost, ale má. A já, když jsem tam byl, tak jsme každý den na to koukali, kolik jako lidí se na co koukalo. A má to jednoduchý důvod, jasně, ona jako má dělat pořady, který je její jako smyslem není jako porazit novou, jo. Ale zároveň má prostě dělat pořady, který tak trochu ospravedlněj to, že za to od každého člověka vybíráš tolik peněz každý měsíc. Samozřejmě že těch peněz jako není relativně moc, i když pro některé lidi to je jako významná část rozpočtu, ale když prostě po všech lidech chceš, aby něco platili, tak by se na to taky měl někdo dívat. Ale po lidech chceš, aby platili daně na věci, které nefungují, tak jako nefunguje současný stát. No a, přesto, přes se nikdo nediví. Zatímco u televize dostáváš za relativně velmi malý poplatek, docela hodně muziky a záleží na tobě, jestli se chceš ztrácet čas tím nebo ne. Ale ta kvalita se dá měřit nějakým způsobem. Určitě sledovanost je jedna z možností, ale pro mě nikoli preferovaná. Ta sledovanost se začala měřit masivně v okamžiku, o kterém jsem mluvil, když Nova překvapila svým nástupem a když Česká televize najednou začala tápat a říkala si, tak budeme se muset pustit do soutěže, kdo z nás bude sledovanější. Nebylo to tak přímočarý, jak to tady teď popisuju. Ta věc měla nějaký vývoj. Ale sledovanost se stala důležitější než předtím. Předtím platily hodnoty, které byly taky u zrodu té veřejnoprávnosti. A to nikoli v sledovanost, ale spokojenost diváka. Jo. A to nikoli v objektivita v tom smyslu ultraobjektivity, která končí tím sartrovským pět minut Hitlera a pět minut Židů, ale věrohodností. To slovo je já rozumím. I, i pro budoucnost televize. Já tomu rozumím. Na druhou stranu jako požadavky na nějakou vyváženost k, tomu se, k tomuto mýmu obdíbenému terminu se asi dostaneme. Platí stejně tak podle zákona i pro jako, komerční televize. To je, tak, tak, to je, to tam je prostě vlastně napsané. A když se jako vrátíme na ten začátek, tak já mám pocit, že ta televize, stejně jako média, celý v 90. letech byly zpočátku jako, jako spolubudovatelé toho našeho nového příběhu a toho našeho jako úspěchu a kapitalismu. A že to prostě zpočátku skutečně jako ten přerod z, ze státní, to znamená vládní televize, do veřejnoprávní byl strašně těžký, protože to se jako jednoho dne, 31.12.91 se klo a je veřejnoprávní není o, státní. O, o té jako... vládní televizi trochu něco vím a no. ne, ale vládní nikdy nebyla. To, on to byl taky revoluční kvas a no, přeci to, jenom to, se to nikdy nepodařilo urvat těm tehdejší politické reprezentanty, Ona on to ale většinově neměla ani takový zájem. Ona hodně kritizovala, ale vlastně potom, co skončil komunismus vládné jedné strany a totální cenzura, tak se ty politici trošku báli vlastně uplatnit ten příliš tvrdý a silný, Ale dělalo se nám to trošku líp, než se to dělá dneska, protože ten imperativ budování nového jsoucná, ten, máš pravdu, nebyla to jenom televize, byly to všechny média, Jasně. ale televize tenkrát, zvlášť ta federální, měla zásadní vliv na to, jakým způsobem se bude vyvíjet třeba rozdělení federace, eh, rozdělení republiky, kdy se tam ta politika ze dne na den vyvíjela takže chvíle ma člověk netušil, jestli nezačnou se lidi napadat na hranicích, házet po sobě kamení, nebo někdo někoho bodne na stanici tramvaje nožem. A my jsme tenkrát cítili docela spolu zodpovědnost za to, aby to dopadlo dobře. A byly chvíle, kdy jsme místo žurnalistiky dělali čistou politiku v tom, že jsme, no, jasně. že jsme to řazení zpráv například používali tak, aby bylo spíše uklidňující. A dařilo se nám celkem jednoduše odmítat tlaky politiků. Já si pamatuju, že se událostem tehdy už říkalo velká politická mše. Jo. Jako co tam bude, kde tam bude. Z... Máme moderátora ze Slovenska, jo, je to v pořádku. Ano. Jo, že to bylo jako hrozně citlivý, což je jako ta tý televize dodnes, ale přesto prostě ta televize celý ty 90. léta byla vlastně jako bená, jasně máme tady českou televizi, všichni koukají na novu, ta česká tady je. A že až jakoby s celou tou změnou, o které jsme mluvili minule, jo, že prostě promluvila i jiná část společnosti, než také já to na začátku 90. let vymýšlela a dělala. Tak jako přišlo. Ponětí o tom, že ta televize vlastně pořád, i když je ta nová, ten železný, jako kej s těma politikama politika, všechny, že ta je ta mocná, že ta televize je vlivná. A že se to prostě dostalo do toho bodu roku 2000, ke němu předcházelo znovu nezvolení, nebo nezvolení Ivama do druhého termínu, přišel tam neskušený, jako puchalský 28 letý, což mi z dnešního pohledu přijde neuvěřitelný. Jo, ten padnul... To, byl padl... to byla chyba v Metrixu. No, Ale počkej, já ti to utrhnu teďko slovo, já se ještě no, totiž chci vrátit zpátky k tomu začátku. Já když jsem do televize nastoupil. Hmm to bylo někdy um, na začátku 1992 nebo, nebo na konci 1991, už se to nepamatuju úplně přesně, ale tehdy se připravovalo večerní spravodajství, to ještě zdaleka nebyla ta politická mše, tak Mirka Všetečková seděla u večerní Prahy a četla, co by se dalo natočit do večerních zpráv. Takhle fungovala redakce spravodajství. A podařilo se nám, myslím, docela dobře za velmi krátkou dobu. Z toho, i když z dnešního pohledu je to legrační, když se to někdo pustí zpátky, tak se hodně nasměje. Forma toho vysílání a, a způsob přístup těch redaktorů k tomu. Dělali jsme, co jsme uměli. A ta vyváženost, tehdy nebyla vyváženost mezi politickými stranami. Ta vyváženost byla čistě československá. No jasně. Musel být jeden den byl slovenský, nebo jeden týden slovenský moderátor zpráv, druhý týden český moderátor zpráv. Tak z tohohle hlediska zaplať pán že ta federace skončila. Heh, no to je ono já si pamatuju dokonce, že už ta televize jako měla takovou tendenci, i když jako, samozřejmě Václav Klaus by to nikdy jako nepřiznal, tak byla tak stála na straně ty reformy a ty změny. Jo. A tehdy někdy, tehdy někdy myslím, že ta, že ta druhá část společnosti k ní pojala jako jistou, jistou nedůvěru, která pak, když se spojila dohromady s tím jako mocenským zápalem doby opoziční smlouvy, to dneska jako ODS, když mluví o tom, jak je pro zachování závislosti české televize, tak si říkám, dobře, přišli jste na to o 20 let později, než jste měli, ale, ale fajn. A tam to šlo k té k k krizi. Teda tu televizi poznamenala navždy, si myslím. Jo, navždy. Tak ta vlastně to byla jedna jako z bojišť války opoziční smlouvy proti zbytku světa. Jo. A ten zbytek světa byly tehdy, podle mého názoru, i většina redaktorů, zpravodajství český televizor. Ano, protože opoziční slova byla opravdu obrovský zlom a bylo to totálně nový vlastně nepojetí demokracie, ne nový pojetí, ale nový nepojetí demokracie, jako říká Václav Klaus, nevítězství byl to vlastně zrada na tom principu demokracie. A nikdo si s tím moc nevěděl rady. A nemyslíme si, že novináři nebo redaktoři v televizi nebo v jakýkoliv jiných médiích nemají politický pohled na svět. Mají svoji politickou no, preferenci a nějak to vidějí. A tím oni tím, se no. účastnili toho, čemu můžeme trošku jako z nadcázkového říct budování kapitalismu. No, a najednou jim to někdo eh, takovou trochu neférovou, nebine, ne trochu, ale hodně neférovou dohodou sebral a oni se na to museli dívat i z tohohle pohledu. To se nesmíme na nikoho zlobit, že to napětí vzniklo. Psal se rok 2000, ta poziciční smlouva jako fungovala dva půl roku, celkem, celkem bez větších jako problémů v tom dělení země. Vždycky jako dělal problém někdo externí, jo, jako ústavní soud, jo, nebo prezident. Jo. A ta česká televize byla součást toho. Eh, myslím si, že tam se u, jako nemalý části společnosti zrodil pocit, že ta televize je jejich v uvozovkách, jako někoho jiného, než jsou oni. Že teď se to jako skrylo pro všechno to respektování demokratických pravidel a tak. Což jako ta televize dneska jako víme, jak měla vypadat. Ta měla vypadat jako Jana Bobušíková, ta tam měla dělat ředitelku zpravodajství. Jestli vás to neděsí, mělo by. Jo? Jak by ta televize vypadala asi za rok. Jo? Ještě před deseti lety tamhle... E při kampani do Evropského parlamentu nebo před 12 uh, europoslanec Kožušník sliboval zrušit koncesionářské poplatky, protože to je, což je, dnes, to je dneska to, co říká Okamura s Klausem mladším, nebo ještě když byl Václav Klaus mladší v politice. Jo. Takže jako ta cesta k tomu se dláždila jako dlouhou dobu. No, ale řekněme si důležitou věc, že tehdy před tou krizí Vlastně poprvé ta Rada České televize byla ten, ta roznětka skutečná, protože ona začala najednou postupovat tak, že začala tlačit na ředitele televize a že bylo z toho zřejmé, že někdo chce tu televizi politicky uchopit. Že ji vlastně nemá rád tak nezávislou, jak ona byla. A že by rád si k tomu nějakou tu svoji politickou funkcionalitu přidal. A to byl první okamžik, který byl strašně silně cítit v široké veřejnosti, proto taky se odehrála ta krize tak dynamicky se všema těma demonstracemi, stávkama, obsazením Kavčích hor, kdy ta rada místo toho, aby tu televizi bránila, což by měla dělat, kdyby bylo všechno v pořádku, tak se snažila plnit politický zadání. No, jo, zároveň znova, jo, jako, bylo to součást jako pravidelného upouštění adrenalinu v době opoziční smlouvy. 99 to bylo 10 let od listopadu, děkujeme, odejděte, a rok poté to bylo tohle. Mimochodem, na té krizi v české televizi se lámala opoziční smlouva nakonec, jo, protože Vladimír Špidla a část sociální demokracie prostě udělala úkrok někam jinam. Máš pravdu. Jo, ale tehdy ta rada byla jako opravdu zvláštní. Ale stejně si myslím, že vlastně ta krize, která skončila odchodem Jiřího Hodače, který tehdy byl zvolený ředitelem a vydržel chvilku, odešla Jana Bobušíková, odešli všichni, byla černá obrazovka na Vánoce, takže vlastně byla nedořečená. Nebo jako nedořešená a projevuje se to v mnoha oblastech, přičemž ta hlavní podle mě vlastně jako přirozeně, protože to je tu nejdůležitější způsob jako kontroly té televize a výběr těch jiných jestli si pamatuje, že jo, byla jako debata, kdo vlastně má ty radní vybírat. Jo? A tehdy bylo to co, se, to co, je dneska běžný, ještě třeba jako v rádě Český tiskový kanceláře nebo v rádě eh, pro a televizní vysílání. To je to, ta, ta velká. Jakože to prostě nominovali politické strany. A tehdy, jako aby se uchláchlo Václavský náměstí a jako aby nebyl ten přímý vliv na politiku, tak se vymyslel ten absolutně nedůstojný, komický a, trpnej způsob, že to nominují ty společenské organizace. Jo. Což je, podle mě, v tuhle chvíli je lepší, když to prostě nominují ty politické strany. Ať a je Hanna Lipovská <coughs> za tricolorů, Matocha za tricolorů, já nevím, uh, a ty ostatní za SPD. Za SPD. Ty tam, jo, a, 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 a ano, než abychom si hráli, a to se týká všech, a je to od roku 2001, všech, kterým od té doby byli je to jako ty potřebuješ do rady, někdo ti tam vyšle s nějakýma zájmy a tvůj úkol je sehnat si organizaci v včelařů, která tě na Praze 8 nominuje. Ty spolky jsou často velmi obskurní a Jasně. je to jenom fíkový list, který těm politickým reprezentantům umožňuje, aby manipulovali. Tak jestliže máme zastupitelskou demokracii a zvolíme si své zástupce do, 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 parlamentu, tak by měli ty poslanci veřejně a nikoli s tajnou volbou, jak jsem. A já myslím, že má být tajná. Zaznával. A proč myslíš, že Protože tajná? princip tajný volb je princip jako demokracie. Já si myslím, že prostě kvůli všechno se volí tajně. V tom, ale v tu jsem... chvíli, ale když budeš volit tajně zrovna zástupce do Rady České televize, tak potom nepoznáš, či je to nominant. A poznáš. A když poznáš, či je to nominant a je to veřejná volba, no tak si, tak si aspoň jistý, za koho tam kopou. Hele, já si myslím, že já si, já, si myslím, že má zůstat jako princip tajný volby, který se tady dodržuje od začátku 90. let a že se to prostě má, že se o to má debatovat jinak. Že se má ano, říct, jako tohle je prostě nominant SPD. Konec konců Xaver Veselý, zdavíme veřejnoprávní rozhlas. Prostě teďka přiznal minulý týden, že dělal školení pro SPD, no tak Dobře, předtím tak sliboval hlas. Je uh... to jenom nedorozumění, Jendro, v tom, že v tvým pojetí je nominace přiznaně politická no. a volba tajná. Ano. A já jsem počítal s tím, že ta volba je současně tou nominací. Ta veřejná volba přiznává, ano, to je náš kandidát. To znamená, že já to dávám do jednoho, ty do dvou stupňů procesu. Ale v tom případě je to nakonec jedno. Jestli je to nominant konkrétní Jasně. strany a je volen tajně, tak je mi to fůk. Tak, proto já jsem. A tohle byla ta jakoby velkolipá změna roku 2001, která se po těch 20 letech fakt ukazuje jako. Jako nedůstojný, nedůstojná šaškárna. Já, kdybych psal někomu program nebo chtěl radit, tak ono se to mimochodem, myslím, dostane. Jako Po těch dalších volbách to bude jako velký téma, po těch říjnových. Tak změňte ten zákon, nedlejte z lidí pitomce a řekněte, ta televize má tak, takhle vybranou radu. Jo? No, jednoznačně, ale bylo by dobře, kdyby část, třeba třetinu, volil Senát. Ano, souhlasím. Aby, aby... A třetinu prezident, ať to je. Ať, tom, ať je to jasné. Ale principy jsou důležitější než lidi. No. Prezidentovi bych se nepřikláněl, protože jeho přímá volba je instrument, který, jak jsme se teď dozvěděli dlouholetou zkušeností, může být velmi bolestný pro celou společnost. Kdyby to bylo v původních pravidlech, tak bych byl pro prezidenta. Teď nejsem pro prezidenta. Nezlob se, jistě to pochopíš. Já to, já to, chápu, ale myslím si, že ty principy jsou důležitější a třeba jako bude jednou i prezident, u kterého se já necháš nominovat část tady české televize. Ale pak takhle, může jo, být, pak, ale až za to, nesmí být odpovědno. osobnost, která může jistě dobře poradit, koho, kterou osobnost nominovat a kdo by mohl být Jasně. parlamentem zvolen. To se ale nestane. Jo? Mimochodem, myslím si, že teď čelíme trochu jiným problémům. Velkou bolestí té veřejnoprávní televize je, jakým způsobem měřit tu její kvalitu, kterou by měla sama vlastně hlídat a zaručovat, a jak máme měřit tu vyváženost a objektivitu, která je často velmi složitá naplnit. A my jsme se na to zeptali našeho dlouholetého přítele, téměř nestora české žurnalistiky, velkou autoritu Petra Nováčka. Tak si ho teď pustíme. Objektivní pro mě znamená nadhled. Nechat zaznít názorům těm či o něm, aby si mohl posluchač, divák udělat svůj vlastní. Vyváženost to znamená, že nikoli v jeden moment se vždy musí objevit názor A a proti němu být názor B. To, jestli jakové je pořady, jistě samozřejmě také jsou a záleží všem na kvalitě moderátorky či moderátorek zvládá. Ale to v celku znamená, že se vám v tom vysílání proporčně, ne v každý okamžik, objevují všechna politická uskupení, tak jak jsou na, na scéně. Jinými slovy, to, že v jednom pořadu nemáte zrovna představitele všech osmi politických stran, to není nutné. Jde o to, aby se tam vyskytovali a pak samozřejmě může existovat nějaký klíč že ti, kteří mají nejvíce mandátů, se tam vyskytují trošku častěji než ti, kteří mají nejméně mandátů a zase to nesmí být vůbec tak, že ti, co nemají mandáty, skoro žádné nebo jich jen málo, takže se tam dneska nevyskytují vůbec, protože třeba ten či onen moderátor, tomu či onomu moderátoru nejsou sympatičtí. Změnila se nějak v tomto směru situace od 90. let, řekněme? No, změnila. V těch 90. letech se to ustalovalo, já se pamatuju, jak, jak takové debaty, co to ta objektivita vlastně je, a říkají no v BBC tam si musíš pověsit eh, ten svůj názor, než jdeš do studia jak kabát na hřebik eh, a, a pak prostě dovnitř a tak dále. To určitě platí pro spravodajství, tam to je tam to je bez debat, to musí být zcela neutrální. Eh, to mu, musí platit pro to, čemu se říká analýza, kde ten dotyčný je, je, je povinen, aby řekl tohle, takhle, pro tohle, proti, ale tečka. Ale pak je komentář. A komentář to je něco jiného. Komentář je názor. Komentář znamená osobnost toho, kdo vám něco sděluje, a na druhé straně toho, který si myslí, to je zajímavé, to stojí za to, abych o tom přemýšlel. Tak a to je tohle. A vývoj na, ta, na, ten podíl těchto jednotlivých typů vysílání, ten se samozřejmě vyvíjel. A dneska je takový, že je v některých médiích snaha omezit komentáře. Neříkám, že v českém rozhlase, to ne, zaplať pámbu. A neříkám, že celá z české televizi, tam je ten známý pozad o deseti večer na 24. ale víte vážení, proč? Z toho důvodu, že vyhraněný politický názor, který zazní ve právní médiu, okamžitě jak si pohne k akci, ty, kterým se je adresován. To znamená politiky, politické strany, ještě častěji jejich, jejich mediální poradce. Dneska hodně záleží na té vyváženosti. To totiž sledují televizní rada a rozhlasová rada, takže to vede k takovým legracím, jako že půl roku před volbami, když jdete ze studia, oni si udělají čárku, jestli ten váš komentář byl spíš doleva, nebo spíš doprava, nebo vyvážený. No, a já se pamatuju, jak mi když si říká, udělal jsem ti všechny tři na jednou. Má pravdu dojen. Petr Nováček má pravdu jako vždycky. Chodem se říct, že Petr Nováček sám je zaměstnanec média veřejných služby, že jo? dlouhý léta, je komentátor, což je samo o sobě Nečekaný. Dělá, dělá to, bezvadně. Jo, jo, tak já si Petra velmi vážím. A mimochodem, já jsem, když jsem pracoval v České televizi, tak já jsem byl co si jako hlavní analytik České televize a bylo hlavně zdůrazněvané, že nejsem komentátor a nic si nemyslím. A já jsem si myslel, já jsem ty analýzy a to, co jsem jakoby popisoval těm lidem, tak jsem mohl popisovat jenom proto, že mám nějaký názor, který jsem, já jsem neříkal, tyhle volte, tyhle ne, ty jsou dobrý, ty jsou špatný. Jo? Ale měl jsem nějaký názor na to, jako, kam se ta politika třeba ubírá. A uh, takže vždycky jako hele, do, Potuč dobrý, ale o, to, o této tý už to neříkej já, já vím, ale ono se to měřítko hodně zprimitivizovalo. Ono je vlastně postavený na takovém tom čárkování. Dělají se čárky za toho, který politik, za který Cesně. názor přichází do vysílání. Což je, mimochodem, důležitý mít tu statistiku. Česká televize si jako léta pěstuje. Samozřejmě stejně jako na to dává rada Český televize Bacha. A ono tam nějaká i ze zákona to mít musíš. Jo? Ale já, když jsem šel do té televize, tak já jsem si přečet skvělou knížku Andrew Mara to je chlapík, to je novinář, slavný, takový Václav Mojavec, britský, jako něco starší. A ten ve 40. -ti začal dělat poprvé veřejnoprávní médium, šel do té BBC a říkal předtím dělal normálně soukromých médiích. A ten říkal, já když jsem tam šel, tak jsem si musel uvědomit jednu věc, že ta BBC je placená stejně tak lejbejstama, jako konzervativcema a příznivcema britské národní strany. Jo. No, skotský národní strany. A jo, že, že prostě ty lidi platí tu televizi, kde já můžu díky těm penězům pracovat, tak jako je nemusím ujášet netka pevní větou. Jo. Ale to je v pořádku. To já to bych je. se ani nemyslel, že by měl moderátor dělat to, co právě často vidím, a to i na obrazovce veřejnoprávní televize, že ten moderátor má tendenci vyhrát že si pozve respondenta a že, má, že, že místo toho, aby se něco dozvěděl a zeptal se ho na, na to, jako proč tak uvažuje nebo proč tak koná, takže se ho snaží dostat a hraje s ním tu hru, zkus mi dá dobrou odpověď. To se mně zdá, že takový, taková moda, je taková móda současný žurnalistiky obecně a že se ty lidi malinko předhánějí v tom, kdo bude tvrdší a kdo bude přísnější. A, a to kdo... Jo. Sám ten mar mimochodem je dost přísný a že ta BBC má velmi přísný pořady. Problém je v tom, co já jsem v té televizi odpozoroval, a nejenom v té televizi, za celou dobu, co to sledu, že jako ty nemalá část českých politiků má představu, že veřejnoprávní televize, veřejná služba spočívá v tom, že odvysíláš tiskovku, položíš jeden neutrální dotaz, to, médium veřejné služby, a ten samý dotaz, úplně neutrálním, bez nějakého doplňování, položíš večer v událostech komentáří, kam přijdou všichni. Mimochodem, máte česká televize takhle při všem respektu a sympatí, který k ním chová a poslední době vypadá. Tam máš furt jako tiskovky, jak je těch devět stan ve sněmovně, tak furt tam stojí prostě osm panáků zatím. A pak učíte. večer všichni sedí ve studiu a, a, dostanou jednu a tu samou neutrální otázku, což často má... bezvýznamnou a bezvýznamně odpovídají, jo. takže je to potom 16 minut. Nový. Ale je dobrý vědět, že tohle byla nějaká věc, s kterou vlastně ČT24 vznikla. ČT... politici po povolili ČT24 taky s vědomím, že se tam rádi uvidějí. Jo, <laughs> to, že, e, to je jako jedinečný prostor, já už jsem to vybral moc to historiku, jak jsme v české televizi přemýšleli ve volební sezóně 2009-2010, jak omezit přístup Jiřího Pajubka na obrazovku. Ne, abychom ho poškodili, ale abychom nepoškodili ty ostatní. Dobra, ale přece nechceme provozovat veřejnoprávní televizi za, za koncesionářské peníze, proto abychom upláceli politiky tím, že se uvidí na obrazovce, aby to... Ne, tak tam je samozřejmě dělat. potřeba, aby to mělo nějaký nějaké doplňky. To znamená, aby pak ještě někdo k tomu mluvil, jako kromě, mně, nich, ale oni si to tak jako spousta z nich představují, jaký jako klidný pokec a že ta televize jako nemá mít žádný jiný ambice. to je přesně ta debata, jako vyváženost a čárkování. Ta televize má být fair, ta televize, protože je to žurnalistika, žurnalistika obecně má být jako fair, byť třeba často není, jo, tak tady to má ještě nějaký přísnější pravidla. Ale jako ta, já tam vidím tendenci, která je i za tím dnešním tlakem, že prostě některé věci ta televize nemá dělat a že prostě televize si nemá dovolovat říct její redaktoři a reportéři, že prostě bílá je bílá a černá je černá. To není názor. Jo? Proto ano. je nejvíc štve. Samozřejmě uh, Marek Volner s reportérama, Nora, ze 168 hodinama a případně Václav, protože prostě na ně drzej a ptá se jako tvrdě. To jsou přece ty pořady, které jsou nejčastěji jako zmiňovaný. Jo. Ano, protože, protože, protože... prostě oni dělají normální žurnalistiku a vždycky se to někoho dotkne a mimochodem ten, kdo je u moci, tak jako obvykle bejvá jako víc a na Protože ráně. to je žurnalistika, ve které je trochu cítit osobnost. A to neznamená, že nemůžou dělat chyby. Můžou dělat chyby. No, chyby neje. dělá každý, včetně politiku. To neznamená, to ale nejo. že když někdo udělá jednu nebo dvě chyby, třeba i v jednom týdnu za sebou, takže je špatný ten přístup nebo špatná ta žurnalistika. Je, mně se zdá, že ta, to udržování beznázorovosti je chyba. A že přeci není nevyvážené, když je tam pořad, který má nějakou politickou orientaci a příště bude pořad, který má jinou politickou Já orientaci. Já nemyslím to v rámci pořadu. Myslím si, že ty konec konců i ten Václav to teďka docela dělá, protože to, ty jeho začátky nedělní jsou vlastně čistý komentáře dneska, což si myslím, že se hodně posunulo od, od minulosti, myslím Václava Mojavce. Jo? Proč by to nemohl jako v neděli e, v poledne k obědu jako říct nějaký názor, i když jsem slyšel od řady lidí, jako proč tam teda není jako třeba jako, Konzervativní názor proti němu. Okay, tohle jsou všechno věci, které jsem jesli, krej, jesli debatovat. Jestli máme být kritici toho vysílání současného, tak já si myslím, že ten pořad polední se dávno přežil a že třeba fokus je daleko lepší pořad. A že kdyby se ztratil z obrazovky ten, ten v pravý poledne předělaný na. To jste, no, to jste tam zaváděli. Zaváděli vy. jsme to my a, no, a bylo to docela příjma, ale už no, bylo, je to bylo to strašně super. dlouho, je to skoro 30 let. No, já vím, jak říkal Petr Nečas, prostě slušný člověk nechodí do otázek vlastně. Sebe, protože chodí do kostela v neděli do, jako, do poledne a pak jde k obě dva co hodinou, ale ne, to jako, já, já myslím, že to k tomu ale patří. Já, já protestuju proti pořadům. Protestu. Jak, jak říká, protestuju proti pořadům. Jak říká Václav Klavis, řekl vetuj. Betuj. Když vidím pořad, jak říká Petr Nováček, vyšel jsem ze studia a dali mi čárku za pravo, za levo i za střed. Tak tyhle typy pořadů jsou pro mě zbyteční. To nevytváří ani kvalitu, ani názor, ani orientaci, ani analýzu. Já to, mám, já, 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 prostě mám neděli takovou, že když se probeju a peď jako dám kuře do touby píct, tak pak se dívám na party a na Václava. Jo? Protože to mi to prostě patří k tomu dně a předělí mi to neděli a pak už vím, že ten víkend jde do háje, jo? A že už to bude jenom zlý. Je otázka, jestli odvolají ředitele do Říká se, že konec června je první možnost, kdy ho odvolají, protože teď se budou dovolovat členové rady. Mimochodem už jenom to, že v té sněmovně mezi 12 jako posledních kandidátů projdou lidi, jako je ten s prominutím antisemický magor Černocký, jo, který, a, a, na rozdíl od jiných, jo, je neuvěřitelný. A on možná nebude mezi těma čtyřma zvolenýma, ale jenom tohle to je signál. Já myslím, že to vypovídá o stavu společnosti a kvalitě politické scény obecně, protože jestliže člověk Takovýhle charakteru. Někdo, kdo má něco za sebou, takový jako jeho publicistika, teď ukazují veliký uvozovky. Vidím uvozovky. E, tak m, to, to, to je samo o sobě vadný. Tady je něco špatně, tady je nějaká nemoc. No, je to, hele, je to, je to výsledek voleb. Jako já jsem už to říkal několikrát. Tu televizi doběhl výsledek voleb jako 2017 a teď, protože to volební období končí, tak se na některé věci jako spěchá. Jo? A. Příkladem byl ten, že jo, ty, ty Dukovany, jo, ředitel zkrátka, ta Česká televize, by to není jako věc až takhle strategického zájmu, jako přímo, tak do jistý míry taky trochu. A já teda nevím, jestli Babiš další kulturní válku jak A nevím, jestli na to vlastně ještě má vliv. Jistý je, že ta televize, o který můžeme, na který můžeme mít tisíc jako kritických těch, znova říkám, a já bych mohl začít, jo, tak je důležitá ještě z jednoho důvodu, podle mě. Jako my nežijeme v normální mediální situaci. My žijeme v situaci, kdy třetina trhu, nebo teď někdo chytne za slovo, ale jako velká část trhů s mediema patří předsedově vlády. Jo. To přece jako není jako normální. Jo. Nebo je to normální v Česku už nějakou dobu. Normální ale... to není. Je to docela významný a je to velká nerovnováha. Patří jeho svěřenskému fondu, abych byl přesný. No, já nevím, jestli je to pod, podstatný. Důležitější pro mě je to, že si myslím, že v těch jeho médiích je možná menší politický tlak na ty novináře, než je teď vytvářený na tu veřejnoprávní televizi. Možná to, to už tam jako. No, Chtěl jsem začít uvažovat jako kdo tam ještě vůbec jako zůstal pracovat, ale nechci, že tam mám ještě pořád nějaký kamarády. Ale ty noviny mají taky dramaticky menší vliv. No, jasně. Protože to, že víme, že to někomu patří, že to patří premiérovi, tak, tak ten vliv těch novin upadá. Takže si myslím, že to vlastně nebyla dobrá investice, ale možná, že v nějakých volbách, jo, ale teď do budoucna to určitě dobrá investice není. To, co je pro tu televizi podstatný, je, že tlak na ředitele Dvořáka, vlastně je jenom zprostředkovaný tlak na vliv na televizi. A hledat chybu na něm, to je taky vlastně jako složitá hra na to, co, všechno si vymyslíme, na co na všechno bude muset odpovídat. Když někoho chceme dostat ze hry, tak ho dostaneme ze hry, pokud máme přesilovku, když přesilovku. Duální model vysílání, to znamená veřejnoprávní média, komerční média, je model 60 let starý, u nás 30. Jo? a e, navíc u nás nezažitej. Jo. Ale je z úplně jiný doby. Je z doby, kdy prostě frekvence televizní a rozhlasové byly státní, e, bylo jako státní bohatství. Dneska v digitální éře to tak prostě není. Jo. A potřebujeme televizi, která má pět kanálů, potřebujeme sportovní kanál, jako potřebujeme opravdu jako ještě třeba dětský kanály, já to nechám otevřený, tu otázku, a ale te, je úplně legitimní. Existují argumenty pro i proti, ty argumenty proti jsou komerční a, a, velká konkurence, která dokáže to, že už, už nejsme v grinderský době kapitalismu a že jsou média, které dokážou dělat kultivovanou žurnalistiku, ale kultivovanou zábavu a že by mohli filmoví producenti sami natáčet filmy za peníze, které by byly třeba ve fondu na podporu kinematografie a mohly by se financovat jinak. Druhá argumentace je naopak pro další podporu televize a zvýšení koncesionářských poplatků, které jsou ve skutečnosti velmi nízký. A to jsou stejný, hlavně. V Evropě se platí dramaticky vyšší poplatky a nikdo proti tomu neprotestuje, protože m, určitě, sám to říkáš často, že, že si koupíš dva e, distribuční kanály na, na televizní sportovní na posilání, futbol, no protože Na Protože A vidíte, to daleko dráž než veřejnoprávní televize. Protože ta veřejnoprávní televize plní i tu funkci kulturní. Teď jsme v situaci, kdy Česká televize vlastně investuje spoustu peněz do filmových produkcí. Ne, že by Česká kinematografie byla teď v nějaký kondici, že by byla nejlepší na světě, ale třeba jednou se zase vrátí její potenciál a točí se filmy, které nejsou všechny úplně hloupí. A Česká televize v tom má obrovskou sílu. Natočila několik vynikajících seriálů, které jsou velmi drahý a komerční televize by je natočit neuměly. Když... A nebo uměly. Jako ukázalo se v množství, že některé ty seriály dělali ty komerční televize stejně dobře, a, a nevím, já cenu nevím. cenu nevím. Ten problém v kinematografii je v tom, že ty nikdy nevíš, než to je hotový, jestli je to dobrý a bude se to líbit nebo ne. A ty potřebuješ mít nějaký riziko. A ty komerční televize jdou do menších rizik a do eh, naděje na větší sledovanost, protože to je to, jak se prodává reklama. Ehm, zatímco ta veř veřejná služba si může dovolit riskovat poněkud kultivovanější, možná trošku menšinovou, kulturní rovinu, o který nemůžeš vědět, jak silnou sledovanost bude mít, ale můžeš vědět, že budou diváci spokojení. No a že jich bude málo, jo. To je znova, jo. Prostě ty veřejní peníze mají být vykláda, vynakládaný opravdu, kromě toho, že ta česká televize má být prostě dům ze skla, tam máš jako, má na to platit zákon o svobodě informací. Jo. jo Tomáš Němeček se už, myslím, léta soudí s českou televizí o, o některé informace, ale jako proč by vlastně měla televize? To bych se nepřel, ale kdyby měla být veřejná, veřejná televize většinová, měla by, jak ty říkáš, být hodnocená tou sledovaností, tak proč by měla mít koncesionářský poplatek? Pak je na úrovni těch komerčních televizí a může být živěná z reklamy. Já ti rozumím, nemá. Koncesionářský poplatek byl na začátku úvah o tom, že taková televize má vzniknout proto, aby právě na reklamě ta televize závislá nebyla a aby mohla vytvářet kvalitu, která často většinová není. Jak říká jo. Jan Verich, to je blbý, to se bude líbit. Jo, okay. To jo. dělá ten komerční sektor, protože potřebuje vydělávat peníze. V tom jo. je ten rozpor mezi námi. Ne, já, já, s tebou souhlasím, já, já, nejsem jako, že to má být jenom sledovanost. V tomhle to já souhlasím, ale myslím, že ta sledovanost je důležitá. To, že to má být jako kromě toho kvalitně, že mají prostě natáčet most a ne seriál Meduza, což už teďka jdu do detailů, ale ten byl přízračný. tak to je, a ne vždycky se ten most povede, jo, jasně, rozumím. A že mají dělat ambiciózní projekty a že mají dělat Star Dance, opakuju to tady znova, mají dělat Star Dance. to jo, Stardance je zářný příklad něčeho, co má kvalitu, ale taky velkou sledovanost. Krása. A když nebudou koncesionářské poplatky a nebude televize veřejné služby, tak Stardance bude příliš drahá na to, jak teď vypadá. No takže teď jde o to, jaká bude ta budoucnost veřejnoprávní televize, ať už ředitele rada odvolá nebo neodvolá, protože když ho odvolá, tak si myslím, že to bude tvrdý politický tlak té současné výkrmny hladových vepřů na Pražském radě, kteří budou chtít mít vliv na tu, na tu budoucnost a, a budou spolupracovat s těma, kteří tam v té radě teď zastupují Tomi je Okamuru. Ale pokud ta televize zůstane v tom charakteru, ve kterým je doposud, tak já bych si přál, aby se vedla debata o novém způsobu volby členů rady, aby se vedla seriózní debata o financování té televize, aby se nikdo nebál říct, že je možný zvýšit koncesionářský poplatky a aby se um, otevřela veřejná debata na to, jaká skutečně do budoucna má být funkce veřejnoprávní televize. Ta. A já bych, já, to bych v zásadě podepsal. Já bych teda tu televizi do budoucna chtěl o něco štíhlejší. E, myslím si, že to k tomu dojde, že ta televize musí přesně vědět, co smí dělat a co nesmí dělat. Že ta televize nesmí mít tendence například spoplatňovat prostě internetový obsah, když už teda internetový obsah vůbec dělá. Ta televize e, nepřežije s pěti kanálama, si myslím, jako v nejbližších letech a nebude to už ani škoda a má prostě kvalitou a drsností, ne drsností, to je slovo, jakoby důrazností, tak to je to lepší slovo, jako přesvědčit to, že i když jí třeba nějaký diváci klesnou, tak jakože se furt vyplatí za ní ty veřejní peníze vybírat, protože jako ty akademické řeči, že jako je to skvělý, nechal bych ČT2 a ČT24, jsou na nic. Ve chvíli, kdy tohle, ta televize bude vypadat takhle, tak nikdo za to ty poplatky platit nebude. Ta televize, a žádám, aby tam netočil seriály Filipenč. Ne, ať tam klidně točí, ale ne tak často. Já bych byl rád, kdyby to skončilo tak, že ta televize bude důvěryhodná. Jasně. A oblíbená. To je hezký slovo. A tím bychom mohli skončit. To si přejeme. A to je pro dnešek všechno. Děkujeme vám za pozornost. Jsme rádi, že jste nás poslouchali. A příště se... Bude budeme... příště? Bude příště. Ty zase řekneš e-mailovou adresu, na kterou nám můžete psát. Podcast zavináč a nebo pište někam, kontakty na nás najdete. Děkujeme. Naschledanou. Naschledanou.